Počkat. A jeden si radši tím místě. Takže hledáme dalšího. Mám 3 vajca. Ty vole. Takže hledám stále. Sněžný biom začíná, takže jdem preč. Sněžným biomě mi to hrozně laguje. Já si musím najít to nějaké to ubytování. Sorry, že vás zdržujem. A musím si najít nějakou tu jaskynku. Ne, tu je to. Slubím z jaskynku. Ještě nevím. Tu by to mohlo být docela dobré. Tak, trochu si ani kamení natěžím jeden aspoň, nebo na lopatu a víc si natěžím radši. Tak já si takto urobím klump. Jsem to natěžil nějak vůbec. A jak tu lopatu teda si urobím, teď už. Něco vím urobit, ale něco nevím. Takže já si takto urobím. Já si zničím můj zvuk. Je to hučí. Hučí mi to dost. Tak. Takže máme tu lopatu a jeden ten krum, takže jdeme si robit ten domeček. Asi jak jsem říkal, prvníkrát natáčám. Tak když se na mě koukal ten housey, tak daj mi, prosím tě, odber. Potřebuji najdlhší. Napište mi do komentáře, co mám si urobit všechno. Já to úplně prvníkrát hraju. Jsem na házové koukal, tak jsem si pár modů dal teda do toho Minecraftu. A už se stmívá do prdele. Se stmívá. Už se stmívá, to je problém. Potřebujeme aspoň nějakou vlnu. Tak, jak je to vlnu. Tak, ještě jednu potřebujeme. Ovečky, kde jste? Na pipipi. Ovečky. Smívá se, budu zombie. Vy zde jste. Já se ztratím. Jasně. Senču ty ovečky. A tam je. Konečně. Tu máš. Musím tu vést. A jsem mrtvý. Je to označené, to je dobrý. Já si vypnu zombíku, aby mě nevyrušovali, lebo si stávám. Já jsem si na hardko. Aby mě nevyrušovali, lebo potřebuji si stavět ten dom, až potom zapnem. Lebo mě stále zabíjali a to by se vám nechcel stále koukat na zabíjání a tak, že? Jak mě zabíjali. Že tu mám tu vlnu. Někdo mi píše, to nic. Počkajte, já si ukončím s tím, aby mě nevyrušovali. Tak, konec. Tak, čiže mi to označilo ta raid minimapa. To mi vážně moc pomohlo. Tak, takže tu mám někde ten domeček. Já si tu mám ten crafting box. Jdem si urobit postel.
Takže jeden postel. Jdem chrápat. Jdem chrápat. Tak, jsem vychrápaný. Takže jdeme dál robit ten dom. Já zapím teda zombíku. Easy. A já moc nehrám na těch zombíků, takže mě to je dost problém. A i trailery možná půjdu, ještě nevím. Takže takto robím. A zničil jsem mi to. Potřebujeme ještě. Dobré. Tak. No, kameny jsou obytky už. Tak. Vidíte, to jde rychlejší. Jde rychlejší, ale dost pěkně. Pročte mi tady do komentáři, že tak. No, v druhém díle možná budeme iba těžit, aby jsem si načažil nějaké to železo, bo Industrial Craft je to nejdůležitější, to železo. Tam potřebuješ kopu železa. Možná to bude pro dnes konec, ale ještě nevím. Tam to mám označené, dobře. A já si najdu nějak, musím najít, mám málo těch super. Tak musím si to najít. To bývá při vodě, že já hledám. Ještě jsem stále nenašel. A tam máme. Juhu. Mole. Co ještě jako zasadilo, alebo co? 14. To je nám mohlo stačit. Doufám. No, to by mělo stačit úplně v pohodičně. Takže tak. Od dnešního díla to asi bude konec, když se vrátím do toho domu. Tak. What, co bylo? To bylo prase. Jo. Zombíci, pomoc. Jo, to ještě další. Zombíci, pomoc. Jsou tu zombíci. Oh no. Wow, kde jsou? Teď jsou. Já si tam teda písnu, lakají mě. Tak. No, ukončit to pro dnešní díle. Čaute.